OK, zdraví, víte vás u nových hrátej Lachty a určitě víte, že do GTAčka minulý čtvrtek byly přidány dvě nové auta. Billard Eudora, trošku oldschoolovější auto, ale přesto krásný, dělali jsme se na to i hodnocení, pokud máte zájem, tak se mrkněte. A druhý, extrémně sportovní až hypercar z brusunovej Ocelot Virtue, což je plně elektrický auto. K tomuhle elektrickému Virtue je trošku složitější se dostat. Nemůžete se ho normálně koupit přes shop, jako se vám tam ani neukáže, i kdyby to bylo třeba za 5 milionů, prostě to nejde. Musíte si ho zasloužit a dá se tím pádem odemknout za 0 dolarů. Musíte pouze splnit posledních 5 lázdou s misí, který byl nově přidaný s novým updatem ve čtvrtek. Je to auto terapeuta Friedminda, který podle lore Rockstaru měl být mrtvý, ovšem ukázalo se, že není a opět se tady vrací, takže pokud máte zájem, určitě to zahrajte, jsou to dobrý mise. Dáte si tam s Daxem opět nějaký klasický tripíček, decentně pofilíte a jo, je to docela fajn. Pokud se nepletujete, za každou tu misi je nějakých 100 000 dolarů, takže docela i dost výdělečný. A zároveň na konci dne si odemknete tohle nový sportovní elektrický auto. Ovšem, co to druhý auto? Billard Eudora, je tady nějaký háček nebo proč vlastně by jsem to vůbec zmiňoval? Je to jednoduchý, chlapci. Normálně si ho můžete koupit, v tom není žádný problém. Nemusí se ani nějak odemykat, jediný co tak prostě najdete do shopu a dáte buy. No ale pozor, není to tak jednoduchý. Rozsáhle tak tomu mají takový malinký popis, který by vás mohl docela dost zajímat. Billard Eudora je aktuálně k dispozici ke koupi. Kdysi dávno jsme měli tolik naděje, mysleli jsme, že lidé budou žít na Marsu a každý bude mít nejlepší přítele robota. Nic z toho se nestalo a všechny naše sny o dokonalosti byly zmařeny, kromě jednoho. Představujeme vám Billard Eudora Muscle Car, zářící naději Jet Age, k dispozici Santa Sandra Super Autos nebo Simeon's Premium Deluxe Motorsports. Ovšem tady je to ale, a to zní ale po omezenou dobu. Totální ever, chlapci. Opět tady máme nějakou tu limitku, nějaký nový auto, který opět dali bohužel do nějaký ty speciální akce a pokud se nekoupíte teď, tak už nikdy nebudete mít šanci si ho koupit. Utrajte svoje miliony, hrajte GTA online. No takže borci, máme tady zase opět další limitace. Když jsem o tom minule neřekl, tak jsem byl trošku naštvaný, takže jsem si řekl, že když to prostě se bude opakovat, tak vám o tom udělám videjko, tak tady ho máte. Nevím tedy, jak to bude s tím ocelotem, jestli po tomhle týdnu se budete moct ještě někdy získat zdarma, to nevím. To tady není psaný, ovšem předpokládám, že se normálně objeví v shopu a tahle akce za 0 dolarů prostě zmizí. Nebo aspoň v to doufám teda, jestli udělají takový triček, že dokonce dvě nové auta, které přijali, vydrží pouze týden ve hře a pak je odeberou obě dvě, tak nevím, jestli to je fakt úplně dobrý krok. Ovšem, jsem byl konkrétní, tak Billard Eudora, což je ta stará masakára, která je fakt nádherná, strašně se mi líbí, tak tady není pouze na týden, ale máte k dispozici tohle auto koupit a to pouze do 29. března, což je ještě 9 dní ode dneška. A jak jsem říkal, co se týče toho ocelota, tak nevím, ale radši by jsem těch 5 misí udělal, je to třeba na hodinku, hodinku a půl s kascénama a máte za to auto s cenovkou 3 miliony, takže easyčko. Dokonce na to auto dát i imanitech, takže nějaká ta obrana proti opresorům je tam ready, takže jednoznačně nechte si zavolat od Daxe, popřípadě pokud vám nezavolá, tak se relogněte, mělo by to fungovat. Jakmile vám Dax zavolá, tak by se vám měli odemknout nový mise u Freak Shopu. Je to velký žlutý svítící Dčko na minimapě, nemůžete si toho nevšimnout. OK, borci, to bychom asi měli, děkuji moc za vaši pozornost, pokud se vám video líbilo, budu velice rád za a my se vidíme zase u dalšího. Sám Lachta zatím, čau čau.